co podle vás rozhodlo? Tak určitě využité šance a hlavně chyby, že? Naše chyby, které prostě Olomouc potrestala, a my, když jsme prostě ty šance nějaké měli, tak my jsme ten gól nedali. My jsme si nějak počítali, že prostě Olomouc hraje dobře zezadu a čekali si na tu svoji hru, na nějaké ty breaky a tady to samozřejmě je těžké se přes to prosazovat, ale jako si s tím musíme poradit, že jo? A to prostě je na nás a hráli to dobře a my jsme se nedokázali úplně tak prosadit, když jsme měli prostě nějaký tlak, tak říkám, tak z toho tlaku vyplynuly nějaké šance, které jsme nedokázali proměnit a tak to je, no. Ono to je hrozně těžké, protože srovnáte zápas, odskočí vám na 3-2, na 4-2, zase se vrátíte do zápasu na 4-3, furt táháte za ten takový kratší konec a furt tam je, chybí takový ten poslední krok, ale já myslím, že jsme makali, ale prostě říkám, sráželi nás ty chyby, no.